Partnery pořadu jsou Americana Bar, Autoškola Neumann, Karzit Automotive, Kavárna Dvoreček a Invia. Já vás vítám na kafi ve Dvorečku. Přiznám se, že jsem očekával, že si dáte trojitý preso. Co to, že jste si ho nedala? Ne, to ne, to se dává většinou jenom před závodama. Že to člověk hlavně zápasí s těma posunama, když teda zrovna jsou a potřebuje se nějak nabudit. A energetiáky nefungují? Já se přiznám, že já moc ty energetické nápoje jakoby nepoužívám. Máme sice různý jantiáky a tak, ale já mám radši vodu během závodu i tréninku, protože mě to nezalpí krk. Aha. Takže pro mě je to lepší takhle. No. Takže start na preso a pak na vodu. Ano. Jinak teda dovolím se připomenout, že jste Nikola Zdráhalová, královédvorská rodačka, proto jsme si vás pozvali k nám do Dvorečku. A budeme se povídat o olympijských hrách, se kterých jste se teďka vrátila. Já gratuluju k úžasnému 8. místu v závodě s hromadným startem. Přiznám se, že vidět vás, jak projíždíte jako první cílem v semifinále, bylo parádní. A tak trošku jsme doufali, že se vám to podaří i dál, ale rozumíme, že to asi tak úplně nepůjde. Já bych se vás chtěl zeptat na to, jak jste začínala. No tak každý ví, že jsem začínala s hokejem. Vlastně hokej jsem se dala díky svému staršímu bráchovi, že to byl takový můj vzor. A nechtěla jsem chodit na kraso, sice se kdy tam chodili taky, ale pro mě přišlo takový hrozně, když bych to řekla, stupidní být v těch šatičkách a někde se tam jakoby takhle předvádět, takže já jsem radši brala ten hokej. No a přišlo to tak, že jak jsou to dětský nebo ty mládežnický olympiády, tak jsem tam byla za to rychlobruslení a s mamkou jsme si tak říkali, jestli bych to jako nechtěla zkusit, což ona se ozvala tomu trenérovi teďka, kterýho jsem, a on se 2 roky na to ozval, až 2 roky na to se ozval. Takže vy jste volili panu Novákovi a on se až za 2 roky ozval, no, že? No, 2 roky na to se ozval, že nabírá nějaký ty děcka, tak jsem skončila tam. A mezi tím jste byla ve Slavii. To vám bylo kolik, že jste musela začít jezdit na tréninky přes 100 km do Prahy? Se až takhle jako nepamatuju, možná kolem 10 mi bylo. Takže s váma rodiče jezdili? Jezdili, no. A jak často jste jezdila na ty tréninky do Tyslávy? Ono se nedá říct, že bych jezdila na tréninky. Spíš jsem jezdila na nějaký ty soustředění nebo ty kempy, co mývali, a nebo pak až na zápasy. Jo, takže ty tréninky jste absolvovala tady se dvorákama. Trénovala jsem tady s klukama, no. S mladším starším dorostem. A jak vás kluci brali na trénincích na hokeji? Ale já musím říct, že my jsme tam měli skvělou partu a ráda na to vzpomínám. Já jsem nespomínám si, že bych tam měla nějaký problém s nima. Oni byli takový, že když byl na ledě nějaký problém, že by mě tam nějaký kluk špatně strčil, tak hned právě šli a bránili mě. Takže. Tak to je. No a nebo před bránou byly situace, kdy prostě se tam začalo prát. A když už jsem hrála jakoby s bráchou za ten starší dorost, tak ten tam najednou jako ten tam najednou přilít a úplně tam začal všechny jakoby rovnat. No a přitom já jsem tam stála a prostě nemohla jsem nic dělat. Brácha mě tak bránil, že já jsem prostě nemohla nic dělat a to mě hrozně štvalo. Takže to. Ale bylo to dobrý, já ráda vzpomínám na to, jak to tady s klukama bylo. Musím říct, že mě to i někdy chybí. Ten klučičí kolektiv, prostě to bylo něco neuvěřitelného. Ty brusle velký, rychlobruslařský, jste si teda poprvé navlíkla až u pana Nováka, anebo už na těch závodech, na té olympiádě mládeže? Až u toho Nováka, protože na té olympiádě dětí a mládeže tam nemohly být tady ty speciální brusle. Tam to musely být buď ty Kanady, anebo ty z Krasa. Takže to jsem zkusila až pak. Musím říct, že s tím možná bojuji až doteď, protože tam, jak jsou dlouhý ty nože, tak mám pořád hodně velkou rezervu v zatáčce, protože já mám pocit, že se hrozně bojím přeložit tu nohu, abych nezakopla o ten nůž. Takže tam mám takový svůj styl, oni se mi za to smějou, ale. Takže vy jste byla 11., 19., 15., 8. a bojíte se na bruslích? No, dá se to tak říct. Tak já mám tak jakoby i nahlý ty brusle, jakoby spíš ty nože do té zatáčky a možná mě to trenér dělá jakoby i víc než ostatním, protože já v té rychlosti mám hrozný respekt z těch malých zatáček domů, co jsou třeba i na 500, mám prostě problém. Takže až ten strach překonáte, tak se máme opravdu na co těšit. No, tak to asi, nevím, jak to bude trvat. Tak, já tady mám nějaké otázky, které bych směřoval trošku k těm dětem, který sportujou, který chtějí začít sportovat, který to chtějí myslet vážně, a proto se zeptám na ten způsob toho
trénování u pana Nováka a v podstatě obecně i na ten výběr, jakým způsobem tam přeci musí přicházet noví závodníci, ale nezbývá vás do té nejvyšší, vlastně do těch nejvyšších výkonů vás nezbývá moc? Jak to tam probíhá? Chodí tam děti, jak se přihlašujou? Jsou různý ty kluby, ty bruslařský a z těch se prostě pak jakoby berou do toho A týmu, nebo my jsme rozdělený na dva týmy, jsou tam ty mladší děcka a pak tam jsme my. Mm-hmm. A ty mladší děcka trénuje ten jakoby nevlastní syn od toho Petra Nováka. Mm-hmm. A to pak jakoby pokračuje do toho A týmu, ale samozřejmě to je prostě podle výkonnosti nebo podle toho talentovaného děcka, jak tam jakoby pak, jaký mají výsledky hlavně taky. Mm-hmm. A k takovému tomu jakoby drillu tréninkovému, kdy stává se vám často, kdy už fakt jako nemůžete, kdy si říkáte, že po vás pan Novák chce něco, co už vám přijde úplně na nic, zbytečný, že tomu nerozumíte a musíte to překousnout, protože víte, že tam ta Martina Sábliková, že se díky tomu podařilo jí uspět. Jak s tímhle bojujete? No, tak člověk je prostě unavený. Já nevím, jsou chvilky, kdy si člověk říká, že se na to vyprdne a že už prostě to dál dělat nebude. Já musím říct, že já jsem hrozně línej člověk, takže já s tím mám problém jakoby často, což přes letní jakoby přípravu, ale zase člověk to musí brát tak, že v zimě se to prostě projeví na tom jako výsledku, takže musí se chtít, ale je jasný, že prostě každý den to taky nejde. Zkusila jste si pověstné trénování na rybníku? Nebo se vám to už vyhnulo? Musím říct, že se mě to úplně vyhlo a jsem za to ráda, protože já bych na rybníka se nevlezla. Já mám z toho opravdu nějaký respekt a... Můžete dneska do Podhartě. No, to ne, to fakt ne, to ne. Já jsem řekla, že na rybník by mě v životě nikdo nedostal. Teda, opravdu? No fakt, fakt. Já mám hrozný strach, že to, i když jako pořádně mrzne a vím, že prostě není žádný problém, tak mě tam prostě nikdo nedostane. Já se hrozně bojím. A nelákalo by vás 15-kilometrová trasa na Lipně, kterou tam je každoročně, když se podaří? Ne. Pak nebude. To radši budu takovou dlouhou dobu kroužit na ovále, ale takhle jako ne. Já trošku skočím, jste řekla kroužit na ovále. U Martina Sábliková si zkusila cyklistiku a opravdu strašně dobře. Trénovali jste tady u nás ve dvoře dokonce spolu. Neláká vás taky ta cyklistika? Tak vzhledem k tomu, že Marta dělá tu cyklistiku, tak celý tým tam je nějak zapojený. Takže my absolvujeme i ty mistrovství republiky. A co se týče, jestli mě to neláká, už mám za sebou mistrovství světa v cyklistice. A odjedu časovku, to jako to mi nevadí, ale hromadný starty pro mě nejsou. Tam to je prostě strkanice a ty holky prostě vůbec mě přijde nepřemýšlej, prostě se jedou jenom za tím cílem a jedou. A pro nás je to nebezpečný, protože my máme jakoby hlavní sezónu úplně jinde. Takže láká vás taky ta letní olympiáda? Musím přiznat, že asi ne. Dobře. Ještě se zeptám, jak to tenkrát vzniklo, to vaše ježdění, protože fotka na Přehradě a na Zvěčině vaše tady oblítla Královéhradecko, minimálně u nás spousty sdílení, lajků, všeho, projelo to tady. Jak často takhle trénujete? Vy jste pozvala Martinu k vám jako domů, nebo jak to proběhlo tenkrát? Vzhledem k tomu, že spolu trávíme hodně času, tak nejlepší je, když jakoby spolu i trénujeme. Asi se to vyplatí Zvěčiny pro mě, protože ona už má hodně natrénováno a já jí moc jakoby nepomůžu, ale člověk takhle, když jede domů nebo to, tak se rád podívá někam jinam. A tady prostě je taková pěkná příroda, tak jsme vyrazili sem. Co se týče bezpečnosti ježdění na kole, trénujete v zahraničí, v Alpách a trénujete tady. Srovnejte to trošku, řekněte ten řidičům, jak byste si představovala, aby to fungovalo. Musím říct, že v zahraničí tam s tím ty lidi jakoby víc asi počítají, že tam narazí jakoby někde na nějakého cyklistu nebo třeba už jakoby ohledně Livina, tam prostě jezdí hodně takových cyklistů jakoby známých, takže tam jakoby není vůbec žádný problém. A co se týče té Itálie, kam jezdíme jakoby my přímo do těch hor, tak tam jezdíme na tom horáku a tam taky nemáme problém jakoby s autama, ale co se týče jakoby České republiky nebo takhle, tak to musím říct, že mám strach, když vyjedu normálně jakoby na silnice. Takže to je docela nebezpečný, no.
A co s tou dráhou? Něco nového se objevilo? Je po olympiádě, takže jsou zase takový sliby, že ta dráha bude, no tak uvidíme. Už to bylo třikrát, že jo? Po každé olympiádě to proběhlo, ale zatím se nic nestalo. No. Musím říct, že pozemek je připravený k tomu, aby se mohla začít stavět. Tak... To myslíte ten v Kolíně? V Novém Městě. Jo. Jaká bude Martina Sáblíková trenérka? Vzhledem k tomu, že jakoby trénujeme každý zvlášť a já jsem hodně jakoby s ní, tak já si myslím, že v budoucnu, pokud jako se tomu bude věnovat, tak bude hodně dobrá trenérka. Ona má takový jakoby dobrý přístup, že fakt jakoby se soustředí na to, když někomu něco nejde, tak se mu to snaží vysvětlit a teď vlastně jakoby ukázat, když jezdí před náma, že jo, nebo za náma, tak nás opravuje, takže si myslím, že to půjde. Takže už trenérka je. No, dá se říct. Co se vám na té olympiádě nejvíc líbilo? Co se nejvíc líbilo? To je hrozně těžká otázka, si myslím taková, protože člověk by se měl jakoby nejlíp zažít sám. Se jako, což se povede jenom opravdu málo lidem. Že se o tom jako špatně povídá, co jsem zjistila. Ale zážitky, no největší zážitek jsem měla, když jsem přišla do té vesnice, nebo spíš jakoby přímo do toho pokoje a viděla jsem tam tu jakoby olympijskou deku. Já jsem to vždycky hrozně přála jí mít doma. A teďkon jsem si ji přivezla, mám jí doma, takže to je jako největší můj zážitek z olympiády. Zážitek, co se týče jakoby toho závodu, těch 5 kilometrů, co Martina, protože člověk ví, jak to během té sezóny měla a kolik jakoby toho musela absolvovat. To byl takový ten můj největší taky zážitek. Změnilo se? Myslíte, že se změní trošku i přístup k tomu tréninku, co se týče takového toho posilování toho vnitřku těla, jak o tom mluvila vlastně i Ester Ledecká, že jí vlastně pan Kolář pomohl vlastně napravit se z minulé olympiády. Martina Sáblíková to má teďka asi něco podobného s těma zádama. Myslíte, že třeba se jakoby trošku promění ten trénink k tomu, aby vy jste se toho třeba vyvarovala, takový to posilování toho? A tak tréninky se asi ohledně tohohle toho měnit nedají, ale spíš asi víc zapojit ty nějaký ty cviky, no, aby to tělo pak jako nemělo nějaký takový problém. Takže trénování bruslení je jedna věc, to buď na sucho nebo na tom stadionu, ale takový ty cviky, kdy člověk něco hodinu dělá v podstatě skoro nesmyslného, dá se říct, nemáte s tím problém. No, to záleží, jaký cviky se zrovna dělají, jako ty posilovací cviky, ty mi nevadí, ale teď právě na té olympiádě i ten Kolář ukazoval ty cviky, co by měla dělat a musím říct, že to je docela jako těžký, jakoby zapojit i tu hlavu, aby to dělala jakoby správně všecko. Partnery pořadu jsou Americana Bar, Autoškola Neumann, Carzit Automotive, Kavárna Dvoreček a Invia.